Je to hokejový turnaj veteránů, 4. ročník Retro Hockey Cup, který spolupracuje s projektem Sporthradec Cup, kde vybíráme každoročně na handicapované děti. Loni se nevybralo nic, protože kvůli covidovým opatřením se bohužel nehrálo, ale v roce 2020 jsme vybrali kolem 350 000, což je úžasná částka a budeme se snažit ji letos atakovat. To charitativní turnaj, účastní se ho 8 mužstev. Jsem rád, že magistrát složil jeden hokejový tým dohromady. Mají 3 útoky, 2 obrany, což si myslím, že je docela slušná síla. Nám se podařilo vybrat za předcházející 3 ročníky přes 700 000 korun. Musím říct, že jsou to částky, které většinou skládají naši hráči, spoluhráči a spousta lidí okolo z nějakých drobnějších sum. Nedá se říct, že bychom měli nějakého donátora, je to činnost jako čistě kolektivní a v podstatě celá tato akce slouží k tomu, že každý se snaží přispět nějakou drobnou finanční částkou. Všichni účastníci, kteří jsou na dnešním večeru, mohou zakoupit los, můžou si vydražit nějaké sportovní artefakty a výtěžek celé této dražby se věnuje na charitativní účely. Sporthradec Cup jako nadace, která tuto akci zastřešuje, tuto činnost provádí během celého roku a vše vyvrcholí v červnu na velkém fotbalovém turnaji, kde se tyto peníze budou konkrétním dětem předávat. Veřejnost se může zapojit tak, že přijde, něco vybere, vydraží, anebo v průběhu celého roku je možnost na www.sporthradec.cz se podívat, jsou nějaké dražby, které jsou v online aukci, anebo se dá přispět jakkoliv jinak. Děkujeme všem kamarádům, sportovcům, hokejistům a partnerům za podporu.